Tak já vás vítám asi u čtvrtého dílu a koukneme se, jak je to teda s těma modama. Dáme načíst hru. Tadyhle schválně vyberu tu, co mám hodně rozehranou, už minula. A je tady dole jasně vidět, že jsou v ní přidané módy. Ale v ty naší žádný módy nejsou. Když bych je chtěl přidat, tak tady musím cvaknout na ty možnosti a tady si je ručně zapnout, který z nich chci. Ale my jedeme bez módu, aby bylo jasně vidět, že to i bez nich jde. Až se to načte, tak se do toho pustíme. Tak a máme skoro další rok, měla by přijít aktualizace. Asi ne. Tak splatíme. Je to pořád stejný, jenom pro kontrolu. Nic se nezměnilo. A máme další aktualizaci. Parní tramvaj. To se nám hodí. Tak jdem na to. Takže se nejdřív podíváme. Tadle uveze 6 lidí, tadle uveze 11. Takže se dá relativně říct, že počty tramvají zmenšíme o polovinu. Na 3, 4, 5, 6. Tak tyhle prodáme a tyhle nahradíme. A dáme jim červenou barvu. To je Brno 1. Tak máme na to nějaký binec. Brno a Bakov. Jo, víc toho nemám. Dobrá. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Zpráva vozidel. Tady prodáme 2. Vyměníme za parní. Dáme taky červenou. A uložíme.
Tak další rok za náma. A už dlužíme jenom 500 000. Tak další splátka na světě. Čisté konto. A samozřejmě, že když takhle čekám a splácím, tak i když to tak vypadá, že tady takhle na to furt stojím a koukám, naopak, teď je ten správný čas při tom splácení si prohlídnout pořádně zbytek celé mapy, rozmyslet si, jak města napojím, jak ji udělám tratě, jak ji udělám okruhy a co k tomu budu postupně připojovat. Na to teď je ten správný čas. A teď tohle to už je náš výdělek, čistý, bez dluhů. Počkáme do konce roku, jestli náhodou nepřijde zase nějaká aktualizace. A když ne, tak konečně dostavíme tu trať tady do toho Turnova. Z tohohle nádraží, jak jsme tady naposledy skončili s tou polovinou tunelu. Uvidíme. Tak aktualizace nepřišla žádná, pustíme se do toho. Teď to budu hrát tak, abych si nepůjčoval. Kam spěchat, je to hra? Takže tady tím kanionem. Tady hrakle bokem. Tady uvidíme, co s tím provedem. Je to samý tunel, to se nedá nic dělat. Tak máme zase další nějaký malý peníze. Teď to pomalinku stáčet. Na ten Turnov. Tak, teď máme čas, peníze stejně nejsou. Co uděláme s tím Turnovem? A jaký bude další město? Tadyhle to. Dobrá. Takže asi tady. Na silnici prodloužíme. Uděláme nádraží. Na to nemáme. Zatím. Ale nádraží bude zde. No jasný. Je přesně ono pauzovat. Pak mám tam město okamžitě postaví silnici. A další investice jsou čoudu. Na další peníze. Ještě mi nemám prachy. Tak si půjčím 500 000.
Ať mi to tady to město pořád nekomplikuje. Tady hod máte smůlu. Tady máme kde. Kde je dokovej. Tady zrušit. Ale kde pak na to zapomeň? No a tohle musíme napojit zpátky. Aby zmizel ten vykřičník. To je rozpojení nějakého jiného města. Takže silnici. Nemáme peníze. A zase nahoru. Počkáme na prachy. 124. Vyřešeno. Tak, postavíme výhybnu. Vystídla. Vpravo tam, vlevo zpátky, na jednom konci. Na druhém vpravo tam, vlevo zpátky. A dáme někde doprostřed zatím. Tak. Jo, my to nemáme spojené, se nám to neudělalo. Ještě. Příliš strmý sklo. To uzáme obráceně.
504 i s tunelem a bez mostu. Paráda. Tak. To je jedna vyhybná. Tadyhle uděláme druhou vyhybnu. Uděláme i delší. Až tady po tu soustavu těch tunelů. Další tunely stavět nebudem. Zbytečné investice pro zatím. Tak opět semafory. Pravá, levá. Tady uděláme víc. Stejně to už je budoucí dvoukolejka. Když to budeme mít hotový, už se toho nemusíme všimnout. No a to můžeme nechat. To je druhá vyhybná. Tak na tohle chlapče zapomeň. Tak. Na tohle taky. A honem rychle. No veď už to začíná. Prosím, 40, jo. Tak máme silnější snad, ne? Koukneme na to. Máme tuhle. To jezdí 50. Má výkon 200. To jezdí 40. Má výkon 213. No tak tuhle nebudem dávat. To je zbytečný. Tak a tohleto nádraží je už uprostřed. Tohle je koncový nádraží, prostřední nádraží. Tak to už uděláme průjezdní z obou stran. Podchod. Střechu. Doděláme koleje. Sem. Tak uděláme tuhle stranu, už tam z té strany furt jezdí vlaky. Dáme vyhybnu. Semafory. Pravá, levá. Pravá, levá. A protože tohle jsou vše průjezdní nádraží, tak tady u peronu už můžou být návěstidla. Já to stopnu. To si taky nechte zajít chuť. Tady rozruším ten kříž. Nebo ten kříž, to napojení. To není kříž.
A znova. Pravá, levá, tady dáme taky. Tady už návěstidla máme, to je hotový dokonce tyhle vyhybny. Jasně, není upravený jízdní řád. Takže jízdní řád. Správa linky. Jedeš Brno. Jedeš do prostředního nádraží Bakova. Pojedeš do tohoto města. A zpátky přes to průjezdní. Pojedeš sem, zpátky do Brna, na první pozici. Proč máme vykřičník? Jo, vlak zabloudil. Tak se otoč a pokračuj. A nedělej tady. Jsi z nás legraci. Tak to máme. A protože se nám prodloužila trať, tak si půjčíme na třetí vlak. Splatíme ruch. A jedem. A s tímhle vlakem já ho tady zastavím, protože teď na této straně máme oba osobáky. A pustím ho, až tyhle dva osobáky zmizejí na druhý konec tamty trati. Zase, aby jezdili trochu proti sobě. Tak to urychlíme. Nový vagóny, ale nemáme tu rychlost v lokomotivách, takže to je jedno. Jako kdyby to neexistovalo. Uděláme obráceně. Jede plnej do tamtoho města. Pokneme se, jaký bude výdělek tady v Turnově. Musíme udělat MHDčko ještě. Děláme ho hned, než přijede vlak, aby jsme mohli mít nějaký okruh. Tak je jasný, že to tady spojíme. Zastávku. Samozřejmě u nádraží.
jednu zde a se tady město roztáhne. Jsme nad Turnovem, takže linku. Nová linka. Zase napíšem. Turnov 1. Pojedeš sem. Sem. Kdo se ti nechce? Sem. Sem. A viděl bych to zatím na dvě. Tak si počíme. Zatím na dvě. Uvezou 11 lidí. Přijíždí 40, tak dáme 3. Ono ne všechny nastoupí do tramvaje. To je jiné město. Takže znovu červenou. Turnov 1. A jeden. Tak vlak nám přijíždí a teď je správný čas pustit tenhle třetí. Koupneme se na výdělek. Žádnej nebyl. No a to byl zdárný příklad. Když uděláte zásah do jízdního řádu, tak jste neměli výdělek. Proto říkám postavit a nehrabat se v tom. Tak si počkáme na druhý vlak, jestli už teda na něm něco vyrejžujeme. Lidi nám z tramvaje dojíždějí, takže je to v pořádku. Jo, taky nic. Tak a co teď? Lidi máme na tu stranu. Přijíždí to teda z toho vzdáleného města. Z toho nového města. Bude nějaký vejvar? Není možný. No konečně, 173 tisíc. Jo, jasný příklad. Zásah do jízdního řádu a minimálně 3x nebo 4x ty vlaky nikde nevyložili. Takže čím více hrabeme v jízdních řádech, o to víc přicházíme peněz. Jo, jsme v červených.